Čus, přátelé, já tě zdravím u dalšího videa. Tohle je poutávka na koncert Trouble Gangu v Bylině 4.9. A pak nechci lhát, ale ten další den myslím, že je v Žaci. Ale nejsem si jistý prostě. Takže já jsem teďka psal Oťasovi neboli Marpovi přímo, aby o tom věděl, že jako se něco chystá. Jakože jejich koncert. Teď jsem napsal na Instagramu, jakože budu točit tu poutávku a on mi odepsal, jakože čebas jo, v pohodě, natoč to. Takže proto točím tady to video a bude hrát novou skladbu Signer, Batman a Hillbilly Krev. Chci vám pustit právě všechny tři nové skladby. My jsme to slyšeli. Chodíme do kostela v pavice těch hříchů, odčinit ty skutky, co nás trápí. Já už těch umím, neřeku, já si učím hodně rychle. Jak můžeme mít poklidný stáří. Můžem se modlit, nebo prosit, tiše kát, nebo hrozit, lidi pés, nebo vodit, život stavit, nebo zbořit. Chodíme do kostela v pavice těch hříchů, odčinit ty skutky, co nás trápí. Prorostá mysl nenávistí pouští kořeny. Na stoli drakonický tresty jako Atény. A život co čtyři stěny maximálně ozviny. A samou milost mi seženu černý plameny. Plameny. A za tu spoustu říchu a minimum díku budu píkat stále dál. Chodíme do kostela zbavit se těch říchů, odčinit ty skutky, co nás trápí. Soupeříme se sebou a s ďáblem, nevnímat ty věci, co nás svádí. Spálený na popel cíle běžnýho života, života k akváriu, čistokrevná nahota. Jsem vlastním práhem, si tu nikdo z vás se zametá. Každý mě soudí a hraje si přitom na Boha. Hlas je Markus. Pod.
prostě je to mazec, ta nová skladba. Druhá, Batman. Za tu ty pěsti modlím se k Bohu, i když to nevěřím, ať je mi v rohu. Pěsti mám nad hlavou, na dosah ruky a přeju si, ať je to nějakou dobu. Jsem temný případek, Matthew McConaughey, chybujem svědomem, že to má dohru. Jak chceš pochopit principy života, nejvíc tě naučí zažít si prohru. Stále mám ambice, mačkám ten trigger, zakám ty palice, stejně jak Witcher. Droha na pedále, jednou se shledáme, všude je zelená, jsem a pošlitr. Že máte hoskej, tak to hupir, vlupuje steady jak Tennessee River. Záleží na tobě, buď budeš na vždycky loser, a nebo sám skončíš a winner. Poslouchej, mama, jak ti mám říct, že jsem byl Batman. I když mě nikdy nepochopíš, ty věci musí mít svůj řád. Outlaws will never die. Promiň mi, Bože, můj každej řík, a vím, že jsem Batman. I když mě nikdy nevyslyšíš, tak věřím, že mě máš furt rád. Outlaws will never die. Se talk show, jak čere Springer, levý mám mobil, pravý za slicker, exu do Bud Light, nepiju Miller, upaště romopak, alkohol killer, Prozac, setu za kdo je ten bitter, buba je prořízlá, trolí jak Twitter, jednou si nahoře, na hlavě glitter, pak padneš za stolu, vše potvane vítr, kde jsem si vzít, co mi bylo přáno, jeden je minulost, ve mně je prázdno, zdravo jsou problémy, tempo je veliký, můžu pak děkovat za každý ráno, honosný ze Vegas, krázi těch neonů, pokožím štěstí, nevím, nových a nových písniček, co ještě vyjde, teď měsíc, myslím. Říct, že jsem byl Batman. I když mě nikdy nepochopíš, ty věci musí mít svůj řád. Outlaws will never die. Promiň mi, Bože, můj každej řík, a vím, že jsem Batman. I když mě nikdy nevyslyšíš, tak věřím, že mě má. Druhá skladba, třetí skladba, Hillbilly krev. Není ona? Byla reklama, sorry. Já se takhle s Martem kamarádím, že mě může on důvěřovat, že já pro něj dělám luxusní reklamu. Pro mě a pro něj je to biznis. Protože v tom jdeme na půl prostě. Hillbilly krev, rvám se jak lev. Nohy v pašině, v hlubokém lese, kde neslyší nikdo mu souvalý žev, ten zmatený svět. Pod nohama květ, roste tak tiše a živí tu světovou tenzi, ty musí stát v řadě jak pes, mám net, aby to shotgun, chci bránit si loved ones. Ty přede mnou postává, v zrcadle jste měla postava, do hloubky pomalu padám. Žová whisky leží na mým stole, v opacím křesle na dřevěným mole. Se západem slunce se plavíme dolů, po řece jde proběhnout minový pole. Nebe nám hoří, tiše nad hlavou, zemi se boří, hlasy věřvou. A ženě postupá, není co nedošli do cíle, zmezeli po cestě tmou. Nebe nám hoří, tiše
nad hlavou, stěny se boří, hlasy tě žvou. Poutíme hlubokým lesem, kde všechny ty obavy jsme letě krásně žvou. Sekli red. Mosberg na stěně, flanel jak lumberjack, panák jak snídaně, asi mám heart attack. Marku, Cadillac, sedačky, leatherback, pokaždý uprostřed Tom Brady quarterback. Říkaj mi black cash, mám na sobě denim a black sabat triko. Redneck jak hovado, uprostřed lesa, kde slyší buď srkota nebo je ticho. Žiju na samotě, v hlavě jsem odřízej od lidí, nedlužím nikomu nic. Nechte mě zemřít a pochovat tak jako legendu, ať už mám koneček na hoří. Se boří, hlasy tě řvou, a žině postupá lidí, co nedošli do zíle, zmizeli po cestě tmou. Nebe nám hoří, tiše nad hlavou, stěny se boří, hlasy tě řvou, poutíme hlubokým lesem, kde všechny ty obavy směle tě kázci řvou. To byly všechny tři nové skladby, ale týden měsíc nebo týden ještě vyjdou asi další čtyři nové skladby. Takže další čtyři nové skladby vám ukážu v dalším následujícím videu. Ale to, až to vyjde, tak vám to hned dám vědět.